Zapišku, my jsme to nelovili. Vydrž, až tady toho vytáhne. To máme ten? To jsou všechny. My tam padlo i s foťákem a... Kdyby to nenechal, tak si šlopá. Jo. Ne jeho, ale vlastně... Ty ho musíš unavit, aby... No, Lásko, já jsem se ti... Nego, ten kapr si musí nadechat. Ještě vůbec bojuje, nedá čuňu, nedá. Musí vyčuňu nahoru a musí si jakoby dechat. Ještě podá boju, nebo. Musí leknout. Ne, jakože si dáš. Teď, no, pojď tahni ho, tak, dobrý. Jo. Vidíš, musí se jako loknout, jak Jo, jo. dokud. No je ryba. tak, můžu poslední. Počkej, Pauli. Jo, ano, máš pravdu. Tak, můžeš jít. Můžu? Jo, běž. Dobrý. A dobrý, dál nechoď. Dobrý, stačí. Jestli to rozmotáš. 50. To je, počkej. Je, hele, mám poháčku. No, ani máš kapra, ne? Hajď, ještě není konec závodu. Vezmu si ho. Musíš mě s ním vyfotit. Děcka, bacha, ať mi tam neskočí, jo? Jak ho mám chytit, děcka? Máš ho dobře. Počkej. Tak, a postav ho. Ještě začuňu. Háček je tam ulomený. Tak ho tam ještě tím Tak se vytáhne. Tak počkej, tak já to teda krásně.